Je tady další díl Extra Lifeu. Dneska jsme zajeli na zimní stadion Ivana Hlinky v Litvínově. Dozvěděli jsme se, že Nick Hlava stříhá kluky v kabině. Tak jsme se na to zajeli podívat. Nick by měl být v kabině, tak uvidíme, jestli nám otevře. Ahoj. Ahoj. Jsme tady na to stříhání. Jsi připravený? Všechno je připravený. Kus to tuše taky připravený. Má to docela dlouhý, tak se pojďte podívat, jak to zkrátíme. Tak jdem na to. Tak tohle vybavení, co ty vlastně jako používáš, dá se o něm cokoliv říct? Nebo třeba mají nějaký jako příběh, že ti někdo z kluků donesl do kabiny tohle narozeninám? Ne úplně? To úplně ne. Tak tady to jsem dostal vlastně, tady ten kartáč, tak jsem dostal od vlastníka, protože jsem předtím koupil nějaký kartáč na boty nebo něco a když jsem s tím čistil hlavu, tak ho to bolelo. Takže tady ten jakoby barber kartáč jsem dostal od něj a jinak to je klasika jako no, s nástavce. Tady tím strojkem stříhám jakoby asi nejvíc, to je ten hlavní strojek. Pak jsou tady ty menší strojky, které berou jakoby hodně do hladka. A pak tady mám ještě takovýhle strojek a to je fakt, že to vezme úplně jakoby na kůži, že není, že to je úplně jako hladký, jak třeba když se někdo holí žiletkou nebo to. Takže to úplně ty vlasy jako vytrhá a to. A jinak jako prostě jsou to taky ty klasické strojky, no. A tady ty dva, co používám nejvíc, tak ty tam mám jakoby schovaný a kluci si pak půjčujou ten zbytek, když se třeba holej nebo něco. Takže tyhle dva strojky mají za sebou kolik hokejových hlav? Tak když to vezmu jako celkově dohromady, tak já nevím, jestli jsem ostříhal třeba 80x, 100x, něco takového jako tady za celý ty 2-3 roky, nebo jak dlouho tady stříháme všechny. Většinou, když někdo přijde takhle na stříhání, má nějaký plán, co na té hlavě chce, nebo to vymyslíš ty? Většinou ty kluci asi vědí, co chtějí na té hlavě udělat. No. Já moc nejsem kamarád s nůžkama, takže stříhám jenom strojkem, takže co se dá strojkem udělat na té hlavě, tak udělám. Podařilo se ti něco, někomu ten účes pokazit, nebo? Jo, Janis Jax, tak to se moc nepovedlo, to se mu smála celá kabina a pak to bylo spíš takový fórek, tak Radimovi Šaldovi jsem nechal vzadu takový proužek. To vypadalo jak dámský přirození a on si toho nevšim, odešel s tím a chodil s tím po Litvínově. Takže. Mě tu sásku ještě přeci. A vlastně ještě byla sáska nějak skrz umístění v tabulce nebo něco takového, tak měl ostříhaný hrnec na hlavě. No. Kamo, jako já jsem přemýšlel, že bych si nechal udělat kohouta. Jo. Karolina by mě zabila. Co mě jezdí Havelku. Ale byla by to prdel jako na větru, no, to by bylo mrtvej. Jseš fakt krátký, jo? Jo. A jak často většinou kluci přijdou, že chtějí ostříhat? Tak ono je to různý, kdo jak někteří kluci se stříhají jakoby fakt málo, že to není úplně nějak častý. Ale jednou za 3 týdny třeba. Někdo se stříhá častěji, asi je to úplně nějak individuální. A tebe stříhá taky někdo z týmu, nebo? Buď mě stříhá vlastník, anebo jezdím, teď jezdím do Mostu. Tam je taky takový barber, co jsem tam objevil, tak když tak jezdím tam, anebo mě stříhá vlastník. Nejvíc do toho má teda taky Peťa Koblasa, toho ostříhám a druhý, ten to vypadá, že ho nikdo nestříhal, jako, takže tomu to roste úplně. Mega rychle. U toho Janise? I Janise jsem pak stříhal znova, takže. A Janis byl spokojený, sice vypadal jak žalud, ale byl spokojený. A byl jsi na nějakém kurzu, nebo je to všechno prostě pokus omyl? Všechno to je nakoukaný z YouTube, taky jak jsou ty reelska a to, takže nebyl jsem na žádném kurzu. Jenom prostě jsem koukal na ty postupy, jak se to dělá. Podle toho jsem se to snažil učit, no. Přispějou ti na to kluci, když si vždycky ostříháš? Některý kluci dávali, jsem tam měl kelímek, tak mi občas dali něco do kelímku. Peťa Koblasa mi třeba za ostříhání nosí vajíčka, takže jsou různý odměny. To bylo vlastně minulý rok, když jsme jezdili a zůstávali jsme vlastně někde na Moravě spát, tak ta sobota byla taková volnější, takže kluci se třeba ptali, jestli bych je neostříhal tam, tak jsme stříhali různě po pokojích a uklízečky museli být asi pak nadšený, když po nás tam uklízeli ty vlasy.
ovlivňují třeba výkony týmu i to, jestli zrovna stříháš nebo nestříháš? To si úplně nemyslím, ale vím, že jsem to řešil tenkrát nakladně s Jagrem. A ten byl toho názoru, že jsme se nějak den před zápasem a během, nebo v ten den zápasu ještě neměli nechávat stříhat, protože nevím, kde to slyšel, nebo jestli to někde zjistil, že člověk, když se odstříhá, tak to tělo dostane nějaký šok, nebo jako prostě se s tím nějakým způsobem srovnává to tělo a nedává asi tu potřebnou energii, jakou by mělo, takže. A ani jste nikdy neskoušel s těma nůžkama nějak? Mám z toho jako respekt, tím, že jako přece jenom s tím strojkem, tak my chlapi jakoby se s tím holíme a tak, takže to nějakým způsobem jako v té ruce máš, ale ty nůžky prostě, to si myslím fakt, že už je pak na nějaký ten kurz nebo na něco, protože myslím si, že to člověk jako těma nůžkama, až to neumí, tak je to asi snadno, jako se to pokazí, no. Takže kdyby přišel někdo s dalšíma vlasama, tak buď, takže to tak bude chtít prostě nakračit strojkem, nebo smůla. Vyber si buď strojkem, to zkrátím, anebo smůla, no. A je to něco, co bys třeba potom chtěl? Jako přemýšlel jsem nad tím, by byl čas. Myslím si, že třeba, když to fakt člověk jako pak dobře umí a najde si tu svoji klientelu, tak myslím si, že se tím dá jako vydělat hezký peníze. Ale musí být člověk asi v tom jakoby zodpovědný a pracovitý na začátku, aby se to nějakým způsobem rozjelo. Ale jako je to určitě věc, která by mě třeba bavila. Ale zase se na druhou stranu jsem říkal, že já třeba odstříhám jednoho člověka za den, že jo. Ale pak ty barbři a to, tak ty jedou, dá se říct, celý den, takže to určitě jaký musí být jako náročný. Dělat furt to stejný, jakoby dokola. Která z těch fází je vlastně jako nejsložitější, když takhle děláš nějaký ten účes? Nejsložitější je asi pak jako napojit tu čáru, vlastně tady tu linku, jakoby tak, aby to bylo dostraceno, aby nebylo poznat, jakoby, že ten přechod tam je. No. Z trenéru ještě nikdo nepřišel, že bych chtěl odstříhat. Asi ani bych do toho nešel. Jako. Už z toho důvodu, abych to pak poslouchal v kabině, že stříhám trenéry a podobně. Že jo. Teď ještě tady Vlasíkovi beru ten krk a tady to a to já jsem třeba nebo nenávidím, když jdu někam k barberovi, nechá tam člověk za to nějaký peníze, přijde domů a musí si ještě sám doholovat krk pak a brát si třeba vlasy za ušima a to, takže těm klukům se to snažím tam nenechávat, no. Hotov son. 600 pade, dík. Tady máme tvoje spoluhráče. A vlastně já nevím, který z nich si stříhal, nestříhal. Tak nám něco Bali, říct. Baliho jsem asi nestříhal a to si myslím, že takovýhle účes má jako hodně kluků, že nahoře to mají takhle přehozený a ty strany mají nějak jakoby sestříhaný, no. Takže to mi přijde taková klasika, jako co mají kluci. Ale to je asi už typicky to, co by bylo pro tebe složitější skrz ty nůžky, nebo? Jo, a ten vršek nemá úplně tak dlouhý, takže by se to nějakým způsobem dalo napojit přes ten hřeben, no. Bary, klasická volizovačka dozadu, no. Tam Bary si to pěstuje a ten myslím, že říkal, že chodí i k nějaký dámský kadeřnici, takže ten má dlouhý vlasy, takže na něj bych nešel, jako to bych si nedovolil. No, Havlos, klasika, dohola úplně bez nástavce. Ještě, když si můžete všimnout, tak má vepředu takovou šipečku, jsem říkal, že to má jak Batman tam, tak tady si myslím, že to je asi nejjednodušší účes, co může být. On se stříhá jako většinou, když to, tak se stříhá sám doma, tím, že vlastně to bere z toho a občas přišel, jestli bych mu to nevzal já a to je otázka 5 minut, jako, takže tam na tom není úplně nic složitýho. A vlastně minulou sezónu ještě na playoff, tak jsem udělal tady takovýhle pruh, že ten vršek si nechával delší a měl tam takový pruh. Další z kabiny. Jíška
už vypadá jinak, no, toho už jsem měl v parádě a měl toho dlouhý a zkrátili jsme to hodně na krátko, takže Jiška, nevím, jestli si budeš chtít zase nechat narůst tady tu mařenu, anebo ještě přijde na stříhání. No. Tak já už jsem to měl hodně dlouhý, už jsem nevěděl, co s tím myslet a viděl jsem, že tam kluky furt stříhá, tak jsem si řekl, že to u něj teda jednou zkusím. Jo, tak u některých to vyšlo, u některých ne, říkal, tak to třeba vyjde u mě a nakonec to není tak špatný. Kašon taky tady na tom focení měl ještě přehazovačku a po stříhání jsme, teda po focení jsme stříhali a vzal jsem mu to hodně, asi víc než čekal, ale já jsem mu na to upozorňoval, že prostě ten vršek, že bude mít hodně krátký a chodil, i manželka mu snad doma říkala, nebo přítelkyně, že je ostříhaný na Nika hlavu, takže takže chvíli trvalo, než mu to dorostlo, teď už to má zase delší, takže už je asi spokojený. No a Peťa Koblasa, no, ten má prostě neuvěřitelný, kolik má vlasů a fakt jako jak mu to roste, hlavně to má teda do všech stran, je hrozně těžký ho stříhat a já ho ostříhám a druhý den to vypadá, kdyby ho někdo nestříhal, takže fakt mu to jako roste hrozně rychle. A on to má, podle mě, jsme koukali doma s malou na pohádku, Maxi Nožka se to jmenovalo, frajer se oholil a za 3 minuty byl chlupatej celý, takže to si myslím, že je kobla, moje dost podobnej. Zase výhoda pro tebe, aspoň máš pravidelnou dodávku vajíček. To je pravda. No a teďka taková proměna a mě by zajímalo, jestli vlastně se na téhle proměně podílel, protože tohle je trošku změna. Je to změna, ale nestříhal jsem ho já, to je hlavně dlouhý vlasy. Zajda se stříhá podle mě podle Kelina, protože mu říkali, že mu je podobný, ale na té změně jsem se nepodílel. Ale myslím si, že tady na té druhé fotce vypadá líp než předtím. No. Já myslím, že na tom se shodneme. No, ale Zajdu bych třeba rád ostříhal, zajímalo by mě, jak vypadal, kdyby šel nakrátko. Takže možná do budoucna mu tam omylem zajdu s trojkem a pak ho dostříhám. Jo, no. Tady je tvůj kolega z Kladna, ještě bývalý. No, jeho účest by asi taky nebylo úplně to nejlepší ke stříhu, protože jako moc ke stříhu není. No to vůbec, ale přijde mi, že se to hrozně vrací do mody, tady ty účesy a teď ten mulet, nebo jak tomu říkají, tak vím, že pár kluků z šatny to tady už taky mělo, Filip Held, s tomu jsem to snad to jakoby stříhal nějak podobně, že se to nechává dlouhý, jenom se to vyholí trošku za ušima a myslím si, že to teď nosí jako hodně lidí. No. Jarda Jágr se tím svým muletem víceméně jako proslavil, jsi zastáncem toho, že každý by měl mít nějaký ten styl, který je takový jako podpis na hlavě, podle kterého ho poznáš? Tak každý mu se líbí něco a on myslím, že to někde říkal, že to měly rokový hvězdy a to a z hráčů hokejových to nikdo neměl. Takže se mu to líbilo, tak si to nechal vlastně narůst na hlavě a proč ne. Myslím si, že vlastně fanoušci jeho a to, tak se toho držejí doteď, nosejí různý paruky a to, takže určitě se jako proslavil i tím účesem. No. Nechal by si narůst muleta? Ne, nikdy. Bylo něco jako exotického, co jsi na té hlavě někdy měl v minulosti? Měl jsem třeba na hlavě udělaný Nike melírem. A takovéhle věci, jako jsme nosili to, většinou jsme to viděli u fotbalistů. Co si pamatuju za účest, tak se hodně nosilo, měl to Ronaldo fotbalista, ne Cristiano, ale ten druhý, tak ten měl vlastně jenom tady takový ostrůvek i na všechno dohola. A většinou, když nějaký účes jsem třeba chtěl nebo něco, tak koho jsem hodně sledoval, tak byl David Beckham. Takže podle toho jsem to nějakým způsobem třeba držel, ale jediný co, tak jsem nikdy neměl dlouhý vlasy, protože bych měl jako takovýho hřiba na hlavě, prostě mi to vadilo. Takže dlouhý vlasy úplně ne. Já ti budu přát, ať se podaří všechny střihy, nejenom případný Zajdův. No a taky hodně štěstí v sezóně, že? Děkuju moc, to je důležitý, ta sezóna hlavně. Díky. Taky díky.